Pojď. Vylezeš. Čo? Nedostaneš. Taky není všetko OK. Mala byť ešte jedna zdechlina. Oj? Co mi nezdalo, že by tam bola. Dobře. Tuto už ideme rovno dole. No tak zabij ten vzdechník! Tak hustý kaliber. Bolo teda dobré. Kus. Nakoniec ani neviem, navzájom sme sa asi sundali, alebo ne. Si navzájom. Ideme to vyriešiť kárkou pekne. Je tam reza sedlo! What? Som ho trafil. Ale on zase magicky vystrelil skôr. Aj. Toto je super. Ja vás tu chcem pekne poriešiť. Musíte... Hovado jedno blbé. Poles. Jasné. To už fakt. Veľmi prekonávate. To si robíš kozy. Oh. Tiež zábava, no. To som fakt nečakal, že spraví. Ako mi to nedošlo, že on je vlastne v takom uhle, že ma môže v pohode sundať. Vylez. To skúňa nevylezieš, čo? No jasne. Ráda, pará. Ja, že správa vychádza, sakra. Dobre, Tomík. Dá si im to sa neoplatiť s tým, tak tam behať. O toto ešte. Celku presné. No nejaké to som ich nezariešil. Tak kvalita ako tamto predtým. Zlo si skade dostal. Á.
Dostal som. Tak ade. No, kurňa mi to z tento mík. Tak ten mi dal... To nemá... Ohýlo sa. Musíme týmto. Nás tam bolo ako veľa. Nedostáva vôbec do hry. Priestrel. Kozno fáááá. Kus nestačí mu jedna z garandy do hlavy. Či dostať dve? Ty kokos to čo bolo zase? Za mágiu. Koľko ich tam je? Čím viac to hrám, tým viac ich tam je. Proste to nie je veľmi dobre sa takto vypršiť to HPčko. Kurňa, záleží z toho hlavy. Ja, pohodlne. Koko to nie... Čo? Hej. Čo sa postav zrič? Čo čo nie? Srobiť srandu, že nemám ešte ani Tomík tam. Všetci tu s Tomíkmi, len akurát keď potrebujem náboje, tak nikde nikto nemá. Všetci majú klasické. Postať nábojové. Žiadne granátiky. Čím ma neobdarujete, tak si ich nechajte. Ale nič tu není. Užite si ukážku. A hele, kdo pak to k nám jde? Poslali tebe? To je urážka. Co ti řekli vy to? Postarej se o mě a všechno ti odpustí? Myslíš, že tě potom všem, co jsi udělal, nechají jen tak jít? Ale je pravda, že pitomci jako ty takové věci nevidí. Ale tvůj kámoš Joe tomu rozumí. Že ano, Joe? Co je kurva tohle? Mohl bych se tě zeptat na to sami. Věrnost je zvláštní věc, co vy to? V tomhle biznisu není na přátelství místo. Tohle tě tvůj starý kamarád nenaučil, když si mu v lapáku kouřil péro? Jsi jen skurvený pěšák, vy to. Všichni jste jen pěšáci. Kdy si to uvědomíte? Joe, musíš mi věřit. Myslíš si, že je mi něco po federálech? Nebo po těch starých dětcích v komisi? Používají tě, vy to. Stejně jako tě použil Clemente. Jako jsem tě použil já. Stejně jako tě použil ten zmrd Henry. Zaručil ses za toho hajzla a přived ho do mého domu. A teď za to ty pitomý kreté nezaplatíš. Teď, Joe. Hej, jestli chceš zmáčknout spoušť, tak to udělej. Na co čekáš? Vito. Zastřelíme toho buzeranta. Vzpomeň si, o čem jsme mluvili, Joe. Chceš to všechno zahodit? Udělej to! Dva. Hned! Bude z tebe mrtvola, hajzle! Píchni mi trochu!
Zatraceně zapte někdo ty dva magory! Tak vylez! Tebe bych nechtěl nasrat. Ty debile, dobrý, nemáš co? Šanci. Tak hurá na ně! Nemůžeš je všechny zabít. Víš, vůz jako je segre. No tak zabijte to! Ty se fakt zbláznil, co? Už se těším, až si kopnu do tvojí mrtvoly. No tak na ně! Jsou jen dva! Dostanu tě! Jdeme, Vito! Kurva, to bylo geniální! Jo, tohle mi chybí! Připomíná mi to staré dobré časy prohibice. Další práce pro hrobaře. Tam máš. Víš co, Karlo? Posledních 10 let jsem jenom zabíjel. Zabíjel jsem pro svou zem. Zabíjel jsem pro svou rodinu. Zabil jsem každýho, kdo mě vlezl do cesty. Ale tohle... Tohle je za mě. Jdi do hajzlu. Pozerandy. Kavička těče. Doufám, že víš, co tady vlastně děláš. Neboj se, postaral jsem se o to. Uvidíš. Tak o čem to tam mluvil? O ničem, dal mi jen nabídku, to je všechno. Jo, to mi došlo. Jakou nabídku? Těla bych tě oddělal. Říkal, že ze mě udělá kápa. Dá mi moji vlastní partu. Víš, v podstatě to, co jsem vždycky chtěl. Jo? Tak proč to sakra neudělal? Pamatuješ na těch 5 babek, co mi dlužíš? Super. Takže si určitě poslednou ukážku. O co sakra jde? V pořádku, Joe. Je to hotový? Hotovo. Tak jo. Řekl bych, že je potřeba to oslavit. Tak pojď, zajdem do bordelu. To zní dobře. Pojď se mnou, Vito. Ještě si musíme o něčem promluvit. Dobře, uvidíme se tam. Dobře. Tak o co jde? Hej, co se to sakra děje? Kam berou Joe'a? Promiň, chlapče. Joe nebyl součástí naší dohody. Že jste to viděli. Mafia 2 končí a my se vidíme o Joe adventury. Takže všichni užijte ukážku, jako skončí. A... Teda já se loučím s vámi. Čaute.